Banský festival je dialog mezi architekty, urbanisty, umělci, designery, krajináři o stavu veřejného prostoru v České republice. Každý si hrál vlastně na takovým svým písečku, tak my jsme řekli, pojďme se potkat, pojďme se o tom bavit. Myslím si zpětně za těch 6 let, že to bylo velice důležitý. V té době začínal takový silnější dialog o tom veřejném prostoru v České republice díky mladé a střední generace. Takže vlastně jsme taky přišli v té vlně. První 2 ročníky se odehrály v Praze v areálu nákladového nádraží Žižkov. V těchto 2 prvních letech si festival kladl za cíl především jakousi popularizaci a rehabilitaci oboru krajinářské architektury neboli landscape architecture. Následující 2 ročníky se odehrály ve Slezské Opavě a v západočeské Plzni. Došlo k drobnému změně formátu toho festivalu, především v tom, že se z uzavřeného areálu posunul do opravdového veřejného prostoru s cílem přitáhnout k tomu městskému veřejnému prostoru mnohem více pozornosti obyvatel a vzbudit jakýsi jejich zájem o jeho kultivaci. A 2018, tak z té výročí založení Československa, zajímavé lokality Vítkov. My jsme to nazvali Vítkov, krajina umění, krajina české státnosti, protože jsme chtěli diskutovat o té lokalitě, která čeká na revitalizaci. A pak jsme to propojili ještě s dalším ostrovem, což je Štvanice, taky ostrov, který čeká 3-4 roky na revitalizaci na základě soutěže, a mezi nimi je Rohanský ostrov, taky lokalita, která je částečně soukromá, částečně patří Praze. Takže jsme vytvořili takovou osu, jak by se dalo tohle území, které není zas tak velké, nachází se pár minut od centra. Jak ho vlastně nějak diskutovat, jak ho ukázat Pražanům nebo návštěvníkům z jiného úhlu. Festival je samozřejmě otázka především odborné debaty s těma municipalitama, stakeholderama v těch daných lokalitách, samozřejmě s odbornou veřejností, ale ten formát edukativní doplňujeme části, která je více zaměřená umělecky. Protože ten sdílený veřejný prostor je místem pro různé aktivity. Nejenom odborné, nejenom sociální, protože lidi tam žijí, ten prostor sdílí, musí ho sdílet, protože s ním prochází. Ale vedle toho můžeme vytvářet vlastně další prostředí, které je zajímavé, a tím uměním, tou uměleckou sférou, ho můžeme nějakým způsobem ohlocovat a dávat mu nějaký další rozměr. Za prvé si myslím, že města obecně, městské administrativy, orgány, které pracují s rozhodováním o výstavbě, tak mají hrozný problém, jak tu deklarovanou snahu o participaci, jak ji provádět. A řekl, že ten městský festival je takový, jako jedna z forem takového nenuceného způsobu participace tvůrců, ale zároveň místních lidí na nějakém společném dění a debatě o tom, co má s určitým místem být. Takže určitá inspirace, jak komunikovat s veřejností. To je jedna věc. A druhá věc je samozřejmě, že to jsou takové experimentální pokusy, které můžou přinést impulzy pro nějaké konkrétní a definitivní řešení určité lokality. Prostě naznačí najednou něco netušeného, co by normálně městského úředníka nebo člověka, který je na nějakém odboru výstavby, nenapadlo dopředu, tak tady nechá se umělci vyblbnou a pak se na to podíváme a třeba to vzejde něco, co je životoschopné, co tady může zůstat trvalé, nebo se rozvinout dál u něčeho zásadnějšího. My se vlastně hlásíme k pojmu urbání akupunktura, čili věříme, že když se nám formou instalací a intervencí podaří zapíchnout efektivně a citlivě jehly do bolavých míst organismu toho města, tak to může přispět ke zlepšení jeho celkové kondice, čili formou malých, nenákladných zásahů od spodu vlastně nastartovat velký rehabilitační proces. No jde to ze spodu samozřejmě.
vychází to asi z toho, když se vracíme, kdy začal ten širší dialog nebo silnější dialog ohledně toho veřejného prostoru, těchto věcí, tak najednou ta společnost nebo ta generace, jak já jsem starší, ale ta generace, řekneme přede mnou, tak najednou už si nenechává všechno líbit, upozorňuje, jak to tady funguje, není to všechno dneska jenom o tom biznisu. A je ta snaha ty občanské společnosti, jak mluvil o tom Václav Havel, aby se ty věci nějakým způsobem měnily. Bohužel vlastně nepřichází nic stále z té municipality nebo z těch městských částí, že by se tady těmhle brownfieldům nebo tady těmhle opuštěným budovám nebo místům, které vlastně potřebují vtisknout nějaký nový zajímavý program, tak a priori se jim nevěnují. Ale na druhou stranu tomto je vlastně vždycky ta občanská společnost nejenom v Česku, ale samozřejmě v zahraničí, že prostě aktivisti a lidi, kteří mají zájem o tyhle projekty, tak prostě přicházejí, iniciují vlastně ty změny. A příští rok jsme pozvaní do Ostravy, takže zase trošku změna, zase brownfields, zase území, které je trošku jiné, které nabízí zase jiný pohled, ale potřebuje tam nějakou integraci, diskuzi o různých veřejných prostorech, které nejsou propojeny, o infrastruktuře a podobně.